Zdravotní ústav v Pahobe byl založen před 8 lety. Jejich posláním je péče o nevylečitelně nemocné občany, a to především v jejich domácím prostředí. Pobočka ve Zlíně Malenovicích se nyní přesunula do nových komfortních prostor. Organizace poskytuje paliativní a hospicovou péči. Pacienti z domácí zdravotní péče, pokud se jim zhorší zdravotní stav a ten stav se natolik zhorší, že očekáváme, že může dojít k úmrtí, tak nám krásně přestoupí do toho režimu 926. hospicové péče. A ta hospicová péče už vlastně s náma zůstává ten pacient a jeho rodina až do konce. Nejčastěji se jedná o pacienty onkologické, ale někdo by třeba řekl, že to může být stárnoucí a stará populace. Ano, je. Jsou to takzvané pacienti geriatričtí, námi křehcí. Ale ta škála těch pacientů, které poskytujeme tu hospicovou péči, je od třeba onemocnění srdce, že jim srdíčko selhává, onemocnění ledvin, jater. Není to jenom tedy onkologické onemocnění. Pahob především nabízí podporu rodinám, které o své nejbližší chtějí pečovat v domácím prostředí. Kromě sesterny, kanceláří a prostor pro jednání s klienty disponuje rovněž skladem kompenzačních pomůcek a potřebného materiálu. Působíme tady jako Pahob, Zdravotní ústav paliativní hospicové péče, již čtvrtým rokem, ale díky tomu, že už jsme se moc rozrostli a prostory nám byly malé, tak jsme od majitelů tady této budovy dostali prostory nové a začínáme v nich pracovat. No a dneska, jak jsem řekla, je to taková malinká slavnost, protože my vždycky tak nějak spolupracujeme nejenom s těma zdravotníkama, s těma pečovatelama, s těma rodinama především, ale k tomu žádáme i, jestli by otec děkan nám to trošku tady požehnal, tu naši práci. A tak se také stalo. Novým prostorám pobočky požehnal otec Kamil, oberděkan zlínské farnosti.